Jsme hlavně zlepší obranu a byl lepší přechod útoku a nevím, hráli jsme hodně v oslabení, posuzovalo se to, nevím, z mojí strany si myslím, že se posuzovalo hodně v prospěch domácích a myslím si, že jsme hráli hodně oslabení. Čo vlastně hovoríte, ten prebeh, že jste dlouho prehrávali, potom jste to vám po čase otočili? No, nevím, asi nás to zrovna právě nahecovalo nějaká ta nepřízeň trošku a řekli jsme si, že to prostě zlomíme, ať se děje, co se děje. A začali jsme tahat za jeden pro vás a tahali jsme jako tým a dávali jsme branky a povedlo se. Ako to vidíš zajtra? Keď si zvenáte si růst tatabáňovo prvé město? No, uvidíme, bude to otevřený a vítězí, kdo bude mít lepší štěstí, kdo bude mít štěstí.